Gustav Meyrink, Kapka pravdy. 1. Přízračné svítání časného rána už nejistě tápalo prašnými ulicemi a vydechovalo kalně se třpitící opar na domovní zdi. 4 hodiny ráno. A hlavata Ohringle byl pořád ještě vzhůru a neklidně přecházel po pokoji. Je to skličující a trýznivé, patří-li člověku po celá desetiletí lahvička naplněná čirou tekutinou, o níž určitě ví, že má nějaké tajemné vlastnosti. Třeba když se užívá v určitou dobu, může dokonce propůjčit nejvyšší magické schopnosti a přitom není schopen to tajemství rozluštit. Ale když se najednou rychlostí blesku opona zvedne, to už ho dokáže pořádně vzrušit a zahnat mu spánek. Hlavata Ohringle po večerech tu lahvičku často vytahoval, protřepával, držel proti světlu a čichal k jejímu obsahu. Nepřestával otevírat staré folianty, jež podle údajů v závěti jeho pradědečka měli podat informace. A vždycky šel spát podrážděný, protože nic nevypátral. Jen jedno bylo zvláštní, v takových nocích ho pokaždé navštívil týž sen. Viděl v něm fialovou hornatou krajinu, uprostřed asijský klášter se zlatou střechou, na níž stála stuhlá, nehybná mrtvola, která držela v ruce knihu. Ta se potom pomalu otevřela a objevila se věta napsaná chaldejským písmem: Setrvej na své cestě a nekolísej. A dnes to hlavata Ohringle konečně po tak dlouhém neplodném hloubání našel. Schránka skrývající tajemství před jeho vnitřním zrakem praskla, tak jako ve vedru pukne skořápka ořechu. V jednom z těch traktátů našel místo, jež dosud pokaždé přehlédl, protože bylo hned na začátku v předmluvě. A kterému poskytlo přesnou informaci. Ona tekutina je takzvaná alchymistická partikule. Tedy přece alchymistická partikule. Avšak vlastnosti té tekutiny byly kuriózní a podle moderních pojmů zřejmě úplně bezcenné. Kapka umístěná mezi dvěma kovovými hroty získá po několika minutách matematicky absolutně přesný tvar koule. Zajímavé, velmi zajímavé, že tedy existuje látka, z níž se dá in praxi vytvořit takový absolutně přesný tvar. Ale co dál, to přece nemůže být všecko. Taky to nebylo všecko a hlavata Ohringle, knihomol z boží milosti, zakrátko objevil v druhém foliantu, že hodnota oné kapaliny je podivuhodná. Kdyby bylo možné, stálo tam přibližně, vytvořit kouli, jejíž zaoblení by bylo geometricky přesné, dali by se v ní spatřit věci, které by museli každého uvést v nejvyšší úžas. Celý astrální vesmír, onen duchovní vesmír, jenž je základem toho našeho, tak jako je úmysl základem jednání a rozhodnutí základem činu, by tu byl viditelný, i když někdy jen v symbolické formě. Neboť oko koule prý hledí všemi myslitelnými směry až do nejvzdálenějších hlubin vesmíru a podle zákonů povrchového napětí, pro nás nepoznatelných, řadí všechny zrcadlové obrazy nad sebe a vedle sebe. Hlavata Ohringle všechno připravil, přišrouboval kovové špendlíky do držadla, s nevýslovnou opatrností mezi ně umístil kapku tekutiny a teď se už nemohl dočkat, až se rozední, aby v raním světle začal s pokusem. Netrpělivě chodil sem a tam a pak se zase vrhl do lenošky, potom zase pohlédl na hodiny, teprve 4:45, zatraceně. Listoval v kalendáři, kdy vlastně to slunce vyjde. Zrovna dnes je mariánský svátek a mariánské svátky jsou přece tak významné. Konečně se mu zdálo, že už je dost jasno. Vzal zvětšovací sklo a pozoroval třpitící se kapku, která visela mezi špičkami stříbrných špendlíků.
Zpočátku viděl jen zrcadlové obrazy věcí, jež byly v jeho pokoji, psací stůl s ubrusem, na němž byly vyšity hvězdy, a s rozházenými knihami, bílou kouli lampy a starý talár na okenní klice a také kousek narudlé oblohy prosvítající oknem. Ale brzy se povrch kapky pokryl tmavě zelenou barvou, jež všechny tyto reflexy pohltila. Vytvářely se krajiny z čedičových skal, zejících roklí a jeskyň. Fantastické houští se natahovalo, jako by číhalo napřažené k úderu a cizokrajné stromoví rozvinovalo velké průhledné zelenavé listy. Krajina zářící sama ze sebe. Scéna z podmořských hlubin. Objevila se podlouhlá bílá skvrna, stále zřetelnější a plastičtější. V zelené vodě visela utopená nahá žena, s hlavou dolů a s nohama upoutanýma do spletence šlahounů. Náhle se ze skalního stínu vynořila jakási bezbarvá hrouda s vypoulenýma očima a šerednou, pousatou tlamou a zamířila k ženě. Okamžitě za ní následovala druhá. První nestvůra rozervala tělo mrtvoly a sama byla tou druhou pohlcena tak rychle, že to hlava ta Oringle ani nestačil sledovat. Z rozčilení prudce vydechl a sklonil se ještě hlouběji nad lupou, ale obraz se už jeho dechem zamžil a brzy na to se docela rozplynul. Žádná snaha, žádné trpělivé čekání nepomohlo, scéna se už nevrátila. V kapce se odráželo jenom zářící slunce, jež stoupalo nad pár zamlžených domovních štítů. Dvě. Hlavata Oringle se vrátil z předměstí, tvář měl ustaranou a srovnával si myšlenky. Vyhledal tam starého bratra Růžového kříže, jistého Ecksteina, a žádal ho o radu. Ecksteina dlouho naslouchal a potom pronesl: to je nesmírně hluboké tajemství. Sám jsem totiž jako první opět nalezl sumu takových poznatků ve spisech kabalisty rabího Gikatily, přirozeně v utajené formě. Co o tom říká Basilius Valentin ve svém traktátu Triumfální vůz Antimonia na straně 712, je výhradně symbolické nebo anagogické, to znamená pochopitelné jen tomu, jehož duše je ponořena do hlubiny božství. A jestliže se hlavata Oringle zajímá o vize blištících se předmětech, pak je k tomu nejvhodnější japonská křišťálová koule. V současné chvíli se ovšem všechny, jež se dosud dostali do Evropy, nacházejí ve Vídni v rukou jednoho pochybného provozovatele černé magie, jistého Fahndina. Ale nejpřesnější informaci o spatřeném obraze může každopádně poskytnout jistý šílený malíř jménem Christophe, který žije v Berlíně. Pokud ovšem bude chtít. To všechno přirozeně nemohlo Oringlovi stačit a tak den co den prováděl s kapalinou nové experimenty. Jeho pokusy však nezůstaly utajeny a brzy se o nich mluvilo po celém městě. Směšné, říkalo se, to všechno je směšné. Jak by se mohly v jediné kouli zrcadlit všechny věci? Většinou přece leží věci v kosmickém prostoru za sebou a jedna je tudíž kvůli druhé neviditelná. To připadalo všem naprosto zřejmé a tím víc se divili, když se v jedněch zahraničních novinách dočetli o zcela opačném názoru nějakého anglického badatele. Teoreticky je prý docela možné vidět dokonce z dmy a do zamčených schránek. Stačí přece jen pomyslet na rentgenové paprsky, proti kterým například skýtají ochranu pouze olověné desky. Každý předmět na světě prý v podstatě není nic jiného, než tak říkajíc jemné síto zvířících atomů, a kdyby se objevil správný druh paprsků, nic by nepřekáželo tomu, aby byl prosvícen. Tento novinový článek vyvolal vzrušení zejména v úředních kruzích. Na veřejnost začaly prosakovat zcela zvláštní tajné výnosy.
Tak například diplomati prý vydali příkaz vyslancům, aby okamžitě uzamkli všechny spisy do olověných trezorů. Dále se prý pomýšlelo na zásadní reorganizaci, dokonce i provinční policie. Pro zvelebení tajné policie prý už došlo ke stykům s Ruskem, aby se odtud dovezli Slídilové, výměnou za přebytečné tuzemské čmuchaly a tak podobně. Je jen přirozené, že hlavata Oringle byl přísně střežen, tím přísněji, čím spokojeněji na svých procházkách vypadal. A když se jednoho dne objevil na esplanádě a jeho tvář téměř zářila, tu bylo ze strany úřadu rozhodnuto, že je třeba postupovat bez jakýchkoliv ohledů, zejména když vešlo ve známost, že se pořád jen usmívá, jakmile přijde řeč na diplomacii, váže dokonce jednou na otázku, co si myslí o umění diplomacie, odpověděl: každý podvod se časem provalí. A jednoho dne, opět byl mariánský svátek, byl hlavata Oringle, právě když seděl u své tajuplné kapky, zatčen, obviněn z několikanásobné matkovraždy a vzat do vazby. Ta záhadná tekutina byla však zabavena a předána ke zkoumání soudním chemikům. Což nás jen může na nejvýš těšit, neboť plná a čistá pravda o diplomatech musí teď vyjít na světlo boží zcela nepochybně. Zcela nepochybně.